pátek 11. září se u památníku polských letců v Těrlicku na Kostelci konal pietní akt u příležitosti 88-letého výročí od chvíle, kdy se na tomto místě zřítilo polské letadlo RVD-6. Na jehož palubě zahynuli vítězové největšího leteckého závodu na světě Challenge, pilot poručík František Žvirko a letecký konstruktér Stanislav Vigura. Přestože věděli, že počasí není ideální pro dlouhý let, nechtěli zklamat své české přátele a před vichřicí, která je zastihla nad Těšínem, neustoupili. Vichřice jim utrhla křídlo a letadlo se zřítilo do lesa na kopci na Kostelci. K váženým hostům patřili státní tajemník kanceláře předsedy vlády Polské republiky pan Jan Dziedziczak a generální konzulka pro Českou republiku paní Izabela Wołojko-Chwastowicz. Po zahájení pietního aktu a úvodních slovech byly k památníku položeny květinové dary. Za naši obec se aktu zúčastnila místostarostka paní Anna Mašinská. Po oficiální části byla připravena soutěž pro děti, která spočívala v tom, komu doletí nejdál papírová vlaštovka. Následně měli polští delegáti možnost zúčastnit se exkurze v polské škole, která se může pyšnit moderním vybavením, velmi přátelským přístupem k žákům, ale také zelenou přírodní učebnou nebo učebnou s výukou po vzoru Montessori, která je zaměřena na celkovou podporu dětí při rozvíjení jejich poznatků a dovedností, a to bez zbytečného stresu a dalších projevů s negativním dopadem na psychiku dětí.